Dobrý večer vám všem. Vítám vás v novém roce, v dalším ročníku našeho cyklu Člověk v dialogu. Když jsme přemýšleli, jaké téma letos zvolit, tak jsme nakonec vymysleli, že by to mohlo být téma změny. Změna, s kterou se potkáváme každý na různých úrovních, různým způsobem. Změna, která se nás týká, ať už je to změna společnosti, změna toho, co nás obklopuje, přírody, také mnoho věcí v našem životě se často mění. Změny jsou pozitivní, negativní, dá se na ně dívat z různých úhlů. A ten dnešní, ten první úhel pohledu, který bychom chtěli, tak je úhel pohledu z toho našeho místa, kým vlastně my sami jsme. Dnešním naším hostem je pan profesor Stanislav Komárek. Vás tady moc vítám. Pan profesor je biolog a filozof. Já jsem se ho ptal, co byl dřív. On říkal, že nejdřív biolog a pak, že se to rozšířilo i na tu filozofii. Vyučuje na Přírodovědecké fakultě v Praze. A tím dnešním tématem bude lidská přirozenost. Ten název je, jestli je člověk spíš chumel biomolekul anebo obraz boží. A kým vlastně jsme a jak se mění naše přirozenost, to, co je podstatou člověka. Tak já moc děkuju, že jste přijal pozvání a předám vám slovo. Tak jo, děkuju za laskavé uvedení. Tak dámy a pánové, nejdřív si musíme položit otázku, zdali člověk vůbec něco jako přirozenost má, což je to ta přirozenost je, a ono je to takové trochu na ledě. Staří Řekové používali termín physis, což znamenalo příroda, přirozenost, plurál od toho byl physei, a znamenalo to všechna jsoucna, která se nějakým způsobem rodí. Pak je samozřejmě, co se rodí, tak nějak umírá, řekněme, myši domácí dříve, lidé později, duby ještě později. Ono by do toho v tom Řecku patřila i neživá příroda, i ty hory nějak jako postupně jsou vyzdviženy a potom se různě mění a korodují, ale všeho je jakýmsi způsobem do času. Ta opozitní kategorie k tomu byla nomoi, to byla i soucna nějakým způsobem věčná, řekněme Pythagorova věta. A slovo nomoi je plurál od nomos, zákon. Zákony byly v Řecku taky chápány jako něco statického, co je od věku. I když se, já nevím, v Aténách zákony postupně měnily, tak každá ta změna byla prezentovaná jako vlastně očištění těch původních a odvěků platných. To slovo nesouvisí, nebo souvisí se slovem pastvina. Původně to byly jaksi zákony týkající se způsobu pasení a využití pastvin, od téhož kmene je nomád. Potom při vzniku latinské filozofické terminologie, tak tomu prvnímu odpovídalo slovo natura, příroda, od nascor nascí natus sum, a tomu druhému ono to tak úplně neodpovídalo, ale v něčem tedy pojem kultura, což se původně od kolo koléře, což původně znamenalo jaksi vzdělanou krajinu, takovou tu, kde jsou pole a lidská sídla oproti třeba pralesu. To je trošku jako posunuté. Do té kategorie fízej nepatřily lidské výrobky, řekněme, šnek má malé plže, či člověk malé človíčky, ale stůl nemá malé stolečky, ty musí dělat ten truhlář jaksi de novo. A pochopitelně ty jaksi věčné entity,
třeba matematické. Ač by žatstvo velmi uvítalo, kdyby se jednoho dne dozvědělo, že řekněme, už není Boyle Marriottova zákona a nemusí se o něm učit, nedá se to očekávat. Takže ta přirozenost byla něco, tedy physis či natura, ono se to do dneška používá to druhé nejen jako příroda, ale taky v lidové češtině, no on je ten Novák taková divná natura, nebo jo, to je tak cholerická natura, ten se určitě rozčílí. Čili toto je původní nebo původnější užití, které nějak reflektovalo nejen přirozenost, řekněme druhovou, ale i přirozenost individuální. My tak jako máme dojem, že řekněme bělásci zelní mají tu přirozenost všichni stejnou, zatímco lidé kus od kusu trochu jinou. Jednak kdyby nás prohlížel nějaký, já nevím, marťanský pozorovatel, tak by mezi lidmi viděl stěží takové rozdíly, jako vidí přírodovědec mezi brouky nosatci téhož druhu. Na straně druhé, kdybychom se hojně zaobírali bělásky zelnými, taky bychom tam začas nějaké individuální rozdíly viděli, podobně jako je vidíme třeba u psů, kdo oči k vidění má, tak to trochu vidí. Zvláštní je, že ta lidská přirozenost je jakýmsi způsobem oproti jiným živočišným druhům, abych tak řekl, nepřirozená nebo zvláštní. Biologové s oblibou říkají, že člověk je druh jako každý jiný. No to teda není. Je to druh jako velmi zvláštní a specifický. Řekněme gibon, tak jako giboní a šplhá někde tam ve větvích malajského pralesa a pravděpodobně si pokládá otázku, řekněme po místě gibona v kosmu, po jeho úkolech a pokud si pokládá, nemáme, jak bychom to rozumným způsobem zjistili. Na každý pád, kdyby giboni pořádali nějaké takovéto přednášky při podrobnějším etologickém výzkumu, by se na to už nepochybně přišlo. Teďkom současné humanitní disciplíny, tam se vůbec o něčem jako je lidská přirozenost mluvit nesmí, protože lidé žádnou přirozenost nemají. Vše je věcí svobodného rozhodnutí. No, těm, kdo toto hojně hlásají, bych doporučoval třeba udržet ukazováček silou vůle v plameni svíčky. Jistě, byli by tvrdáci, kteří to dokážou. Nebožník Mucius z Cévola to dokázal s celou pravou rukou. Ale není to, řekněme typická cesta. Křesťanství tradičně říkalo, že člověk je stvořen k obrazu božímu. No, když se nad tím podrobněji zamyslíme a podrobněji si lidi prohlédneme, tak se zbožný myslitel musí poněkud zděsit. I když máme v úvahu to, že lidská přirozenost je lidským pádem nějakým způsobem porušena. Ono to, co se pod ten dědičný hřích subsumuje, by se dalo vlastně rozdělit do dvou kategorií. Prvně to, že ten obraz z Geneze je velmi, velmi silný, kde je stvoření a pád člověka líčen a vyhnání z ráje. No a dá se říct, že by to byl jednak tedy pád do sexuality, rozmnožování a tím pádem
také smrtelnosti a teď ta práce v potu tváře a všechny tyhle ty průšvihy a potom moment odlišení dobrého a zlého, to je analytické myšlení. To je to, to první máme se zvířaty společné, ona si zřejmě, byť si některá zvířata si zjevně svou smrtelnost trochu uvědomují. Konec konců vepř vlečený na jatky se brání se stejnou, neli větší pronikavostí, než by tak činil člověk. Sloni pokrývají zemřelé slony nalámanými větvemi a chodí ty zbytky, že u těch slonů je ta lebka obrovská, takže ta leží v té savaně velmi dlouho, tak chodí tyto zbytky navštěvovat a dokonce je něžně hladí choboty. To je pozoruhodné. Jakési náznaky pohřebních obřadů byly viděny třeba i u strak. Takže ono to možná s tím nebude tak horké, ale s největší pravděpodobností se zvířata otázkou své smrtelnosti příliš netrápí. Nějaký zjevný kult mrtvých je tam opravdu jenom v největších náznacích a rozhodně toto je velké lidské specifikum a vůbec zamýšlení se nad, nebo to vydělení tím analytickým myšlením z toho přirozeného řádu. Ono by se dalo říct, že zvířata, pokud zrovna je nedrží predátor v zubech nebo těžce netrápí nějaký parazit, takže tak jako zvesela fungují, poeticky by se dalo říct, jako kdyby byla v ráji. Ten instinkt je celkem správně vede a pokud my na ně nenalíčíme nějakou past, tak já nevím, pastičku na myši s nějakým perem, tak ta myš je k tomu špeku naváděna poměrně s jistotou. Vždycky, když vykládám rozdíl mezi vědomím a nevědomím, je taková základní Jungova teze, že nevědomí nás v typickém případě vede správně. Kdybych to tak řekl, dobře ošetřovaný nevědomí je lepší než poplužní dvůr a my toho vědomí máme poměrně dost, řekněme, že ze všech živočichů nejvíce, ale chceme-li vidět nějakého živého tvora obecně známého, u kterého ten plamínek toho vědomí bude velice, velice malinký, pokud vůbec, tak třeba nějaký plš, já nevím, nějaký slimák v lese. Za toto nevědomí, to je pane Mohutn a toho tam vede zcela správně. Pokud tam na něj nenarafičíme něco jako, co jeho obvyklé obzory překonává, tak je to v zásadě ideální vybavení. Jung má kdesi poznámku o tom, že nevědomí a božství jsou dva různé výrazy pro totéž, čili bylo by možno si představovat, že ta boží hovada jsou jakýmsi způsobem takhle jako mají ten drát nahoru a jsou tímto víceméně správně vedena. Tej pěnici se zachce tak koncem září najednou letět na jeho východ, neví sice proč, ale pak se ukáže, že by tu v prosinci zmrzla. Takže tohleto, z tohoto hlediska bylo to tedy vyhnání z ráje, něco, co poeticky vyjadřuje ten lidský stav, kdy my máme mnohem
více možností a mnohem více stupňů volnosti než jiné živé organismy, ale nějakým způsobem jsme za to dost zaplatili a ten život nám určitým způsobem v něčem zhořknul. Je poměrně zajímavé, když si představíme, jakým způsobem, nebo věda v podstatě podnes žije v Descartově světě, nebo v karteziánském systému. Abych to tak, řekněme, trochu básnicky vyjádřil, u okuláru mikroskopu sedí člověk jakožto vnímající a hodnotící a poznávající subjekt. Na podložním sklíčku se tentýž člověk sví jako chumel biomolekul. To je jako velice zvláštní situace. No jak to ten Descartes původně myslel? Pouze člověk, tedy stvořený k obrazu božímu, má podobnou schopnost percepce a rozumného hodnocení. Zvířata sama v karteziánském pohledu žádné duše nemají a také se pouze zdá, že mají nějaké vnímání. Ve skutečnosti jsou to automaty. Vypráví se taková historka, ona je asi vymyšlená, ale je celkem pěkně tedy charakteristická, že Komenský za dob svého exilu v Holandsku byl Descartes navštívit, bavili se o nějakých učenostech, které moudré muže 17. století zajímaly. Najednou přišel Descartes v kocour a byl svým pánem prudce nakopnut a šletěl přes celou místnost a s bolestným mňoukáním utekl pryč. Komenský mu to nějak vytknul a Descartes řekl, ale milý Komen, to je jenom takový, tak ten ve skutečnosti vůbec žádnou bolest necítí. To je asi jako když nešetrně hmátnete do kláves varhan, tak se ozvou nějaké pazvuky, ale to se vám jenom tak zdá, že by taková kočka něco vnímala, neskuli, že by si o tom mohla něco myslet. Zvířata a lidské tělo patří do okruhu toho, co se nazývalo tedy res extensa, věc rozprostraněná, a pouze lidská duše byla to, co řekněme, můžeme označit jako res cogitans. A to proto, taky je zajímavé, že v Descartově kosmologii byla lidská duše bezrozměrná, čili bodová, to je na tom ještě jako, že nebyla rozprostraněná, tudíž jako měla nulové dimenze, jako strašně divný. Pak se diskutovalo, jestli něco takového, to je asi na hypofýze nebo na epifýze, ono pokud neznáme jejich funkce, tak takové výběžky by se k tomu dobře hodily, aby na nich něco takto metafyzického sedělo. No a tam je zajímavé, že z téže představy, že lidská duše, tady už redukovaná jenom na vědomí, samozřejmě Descartes o žádném nevědomí neví a nemluví, tak je viděna jako tedy odlesk božského intelektu, a díky tomu může svět poznávat. Vždycky se ptám, co vede některé
některé tedy velmi sebevědomé výzkumníky k závěru, že mozek, který evoluoval někde ve východní Africe k přežívání v savaně, by se měl hodit k poznávání nejhlubších tajemství všeho míra. K tomu není stín důvodu. No on se taky zřejmě jako v něčem moc nehodí. Několikrát jsem si nechával od špičkových fyziků vysvětlovat některé věci kolem buď velkého třesku dnešních rozvíjení teorie relativity. Musím říct, že tedy se to chápe opravdu špatně a lidí, kteří tomu rozumějí, je málo, pokud vůbec. Takže potom my konec konců z téhož kadlubu nebo z téhož zdroje vzešla demokracie. Představa původně měla Evropa takovou tu představu krále z boží milosti, která byla nejdříve tedy v Anglii, ve Spojených státech amerických, je to celkem dobře vidět na americkém myšlení 18. století, nahrazena představou sumace, pokud tedy lidé jsou, řekněme, odleskem božského intelektu a schopnosti chápat svět, tak sumace názorů jednotlivých lidí, tehdy to tedy byli tím rozuměni dospělí muži s nějakým vlastním zdrojem obživy, to je teď jiná, tak stejná, neli lepší, než ten král z boží milosti, jehož obklopují zajisté zlí rádcové a mohli by mu ten výhled na stav věcí ve státě zamlžit. Zatímco takto, pokud provedeme nějakou takovou to sumaci, tak můžeme lépe provozovat správu veřejných věcí. A právě taky z tohoto je odvozována lidská důstojnost, čím se liší důstojnost lidí od důstojnosti skopců. No z biologického hlediska ničím. Biologie takovouto kategorii nezná, takže tam vlastně spousta věcí, kterou se řídí naše společnost, takto sahá do karteziánské éry. Představa lidských práv, představa demokracie a taky představa vědeckého poznání karteziánská. Málo kdo si tohleto dneska uvědomuje. To je taky je velmi zajímavé, jak velmi, řekněme, Dawkinsova teorie sobeckých genů vlastně nedá říct, že jako vědomě kopíruje, paralelně vyjadřuje třeba názory některých gnostiků Marciona, Basileida, Valentína, zejména z těch posledních dvou zůstaly naprosté trosky, nebo spíš jenom polemiky proti ním, ale jejich pohled na svět byl velice zvláštní v tom smyslu, že náš svět stvořili padlí andělé, to jest démoni, a to pro zábavu. Protože v tom věčném bezčasí byla jakýmsi způsobem nuda a proto je náš svět tak rafinovan, takový, řekl bych, Gesamtkunstwerk wagnerovský, ale jsou do toho zabudovány taková jaksi různá drobná svinstva. A tak se ti démoni baví
přihlížením tomu, jak se tady vzájemně žereme, parazitujeme, zabíjíme, rveme, hádáme. My lidé také procitáme z krátkých a marných nadějí. A je zajímavé, co oni radili, že by se jako s tím mělo dělat. Ta rada je velice zvláštní. Žít ctnostně. Prostě, abych tak řekl, teatr pro čertíky, co možná zbavit dramatičnosti a tím se jim jakýmsi způsobem pomstit. Ten skutečně dobrý Bůh byl podle nich kdesi za světem a na jeho stvoření se nepodílel. Ono to mělo tehdy ke křesťanství blíž, než si myslíme. Valentínus, pokud vím, tak dokonce kandidoval na římského papeže. Sice neúspěšně, ale vůbec, že byla tahleta možnost. To je jako velice podobné představě, že sobecké gény vytvořily svá vehikula, to jest živé organismy, a teď jako najednou se tam objevuje mírnek stírnek svědomí našeho typu a my taky jako zase jako najednou víme a pochopili jsme to, podobně jako to ti gnostičtí mudrci pochopili a teď jako na ně nějakým způsobem vyzrajeme. To je téměř, ono jestli říkáme démon nebo gen, to zase není taky jako úplně veliký rozdíl, podobně jako v psychiatrii, jestli chápeme, řekněme, některé schizofrenní stavy jako posedlost démony nebo to, že vládu nad psychikou dotyčného převzal nějaký výrazný komplex v jeho psíše, to celkem je otázka terminologická, akorát, že jako démon by si žádal exorcistu, komplex si žádá psychiatra. Taky ten komplex si vidí jako teda vnitropsychický, nikoliv přišlý od někud zvenku, nebo dokonce z pekel. Takže takto jsou vlastně nějakým způsobem karty rozhozeny při posuzování živých organismů. Ano, různé jaksi zajímavé aspekty potom plynou taky z toho, do jaké míry vlastně vnímáme rozdíl mezi zvířaty a lidmi jako zásadní. Toto si položil už Darwin. Pokud bychom si... Je mezi přítomnými někdo, kdo umí finsky, či by byl finské národnosti? Není. Na tomto obvykle běžný Evropan finštině nerozumí. Je mu zcela nesrozumitelná. A kdybychom takhle aplikovali na nějaké etnikum, na které máme spadeno, já na Finy pro Boha spadeno nemám, ale jenom abych to připomněl, tak kdybychom tam aplikovali to, jak obvykle vidíme rozdíly mezi lidmi a zvířaty, tak to teprve pěkně vynikne. Člověk mluví svým artikulovaným jazykem, Fin tak jako podivným způsobem nesrozumitelně bublá. Člověk je nezávislý na svém životním prostředí, Fin je svým severským prostředím beze zbytku determinován. Člověk má za své jednání odpovědnost, Fin ji z největší pravděpodobností nemá. Člověk je bytostí světa, Fin je světem chudý. A tak ono by bylo možno parafrázovat celou řadu filozofů zvučných jmen a
U některých má člověk dojem, že někdy neviděli ani toho kocoura doma. No, samozřejmě lidé jsou velice, velice specifičtí. Možná rozdíl, který mě napadá jako nejvýraznější, je schopnost obětovat se pro nějakou ideu, nějaké abstraktum. Makak je ochoten se být za své teritorium, své samičky, svá mláďata, někdy i za nějakého jiného makaka, kterého si oblíbí, rvát se o potravu, ale nikoliv kvůli nějaké abstraktní koncepci, řekněme o úloze makaka ve světě či makactva jako celku. To je asi vlastnost, která je pro člověka nejtypičtější. My máme samozřejmě těžko si umíme představit, co vlastně třeba prožívají vlci při skupinovém kolektivním vytí, či jakým způsobem vlci chápou sebe samé. To je otázka. Ono není tak dávno, co se jako říkalo o tom, že já nevím, některá tropická etnika si tyto otázky taky nekladou a jen tak tam v tom pralese inzistují. No dobře, ale my celkově ten karteziánský rozvrh světa nám umožňuje s těmi zvířaty jednat neobyčejně brutálním způsobem. Neže by starší doby to nedělali taky, ale oni se taky teda jako nemazlili s lidmi. Takže my máme jakýmsi způsobem kartu bianku s těmi živáčky zacházet tak. My vlastně žijeme v takovém jako binárním rozdělení. Zvířata jsou naši menší bratři a zvířata jsou materiál daný nám v plén. To první se aplikuje na psíka bobíka, kterého máme doma, to druhé na slepice ve velkochovech či bílé laboratorní potkany. Těmi pokusy na psech už by dnes většinu lidí pohoršily. To druhé ne, tam si člověk řekne, dobře jim tak, nebo mnohý člověk si to řekne. Čili tohleto, tadyhle, ten karteziánismus dává takové jako teoretické zdůvodnění určitému typu velice brutální arogance, kterou sice dneska neaplikujeme na některé lidské skupiny, které se nám nelíbí, ale už počínaje, řekněme, nižšími primáty, u těch šimpanzů už bychom se přece jenom trošku styděli, tak celkem bez větších problémů. A taky potom, vzhledem k tomu, že máme představu o tom, že nebo pokud vidíme, často slýchávám nářky, že naše doba je materialistická. Popravdě řečeno, nic se mi nejeví vzdálenějšího pravdě, konec konců to, o co nám jde. Můj velký učitel Zdeněk Neubauer vždycky říkal, že nejtypičtější nebo nejčistší formou ducha kolem sebe běžně můžeme vidět v počítačích. Sice to má ještě nějaký hmotný nosič, ale už jeho strašně málo a v zásadě dnes neprorazíme v průmyslu ocelárnou nebo pěstováním mrkve na kšeft, ale řekněme autorstvím počítačových her či něčeho podobného v bance nejsou cihly zlata.
jak by v správně materialistické zemi měly být, ale jakési byty a bajty ve velkém centrálním počítači, které tam nějak jako počítají to bohatství a modelují démona mamona. Čili ona je otázka, jako do jaké míry nám je obtížně představitelno, že ve světě by bylo něco jako hmotoduch, zatímco my máme cosi jako dušotělo. Proto je velice obtížné, konec konců velmi se přátelím s našimi psychosomatickými lékaři, a oni mají velkou obtíž tohleto nějak jako v té medicíně aplikovat. Buď tedy je někdo psycholog a ten pak dělá tu psychoterapii, anebo je někdo psychiatr a ten pak předepisuje ty léky. Ale proto má současné myšlení obrovskou potíž s tím, kde se vlastně, to je vždycky jako se rozebírá, kdeže se to vědomí vzalo. Ono, když se to bere, řekněme, genericky, tak pomalu se to nějak u těch živých organismů vynořuje, ale my v zásadě pořád jedeme v tom kartesiánském schématu, kde pak najednou bum dojde k nějaké tedy obrovské změně a najednou ten chumel nevědomých biomolekul se takhle zaťuká na čelo a řekne, aha, už teda již vnímám a myslím. Ona je dost otázka, zdali něco jako emoce nyní, jak to viděli staří alchymisté, vlastní i anorganickému světu. Když hodíte kus draslíku do vody, možná to radši nedělejte, nebo to dělejte opatrně, protože on začne po té vodě poskakovat, prudce syčí a najednou se to vznítí plamenem. Kdyby se to udělali v nějaké uzavřené baňce, tak vybuchne. No a teďkom, jestli se jako ty draslíci, kyslíci, vodíci na sebe v zásadě chtivě nevrhají a zda to nemá blíže k tomu, jak řekněme alchymie tyto, jak ona by řekla, chemické pochody vlastně vnímala. To, že emoce jsou vlastní i subhumánním živočišným druhům, o tom se není třeba obzvlášť jeden druhého přesvědčovat, i konec konců i trepku velkou za rozmanitým způsobem podráždit, ale jestli ono to není jako vlastnost světa jako takového, ale to už my nějakým způsobem nevidíme nebo vidět nechceme. Takže já to tady samozřejmě nerozseknu. Ono způsob, jakým která doba svět, včetně člověka, uchopuje, je dost jiný. A já teď nevím, kolik je hodin a kolik času zbývá. No, vzhledem k tomu, že jistě budete mít mnoho doplňků, komentářů, nesouhlasů, eventuálně otázek, tak bychom mohli nechat tu interaktivní část delší. Je tak jako známo, že když o něčem přednáším, takže že to na konci přednášky je méně jasné a více zašmodrchané, než to bylo na začátku. Dělám to záměrně, protože jasných odpovědí, jak to je,
můžete slyšet na internetu, v knihách, v přednáškových síních dost. Že je to věc problematická a že tu pravdu ještě nedržíme za pače si pevně, podobně jako ji nedrželi za Tomáše z Akvína, za Platóna, či někdy ve starém Egyptě předtím. To už je věc jiná. Takže prosil bych, abyste se nijak nežinírovali, konec konců. Je tady prostředí přednášecí sice pro mě nezvyklé, v kostele jsem zatím přednášel pouze jednou, ale prostředí by mělo být domácké pro ty, kdo přišli. Tak teď nastává vrchol té zašmodrchané chvíle s prostorem pro vaše dotazy. Když naznačíte rukou, tak za vámi přijdu s mikrofonem, abyste mohli s panem doktorem debatovat. Dobrý večer. Já navážu na tu vaši zmínku, že jste se bavil s nějakýma slavnýma fyzikama. A jenom bych se zeptal, já teda jsem taky studoval fyziku, a zajímá mě ta kvantová mechanika, jak se to tam ty vlastně kvarky honějí a vlnové funkce, jestli v tom vidíte taky nějaký ty emoce. Jako v podstatě ano. Jako musíme říct, že kvantová teorie není mou silnou stránkou. Mě byla vždy bližší biologie se svojí tedy stránkou jevovou, ale viděl bych v tom něco jako protoemoce. No, bylo by strašně divné, kdyby se ty emoce pak jako najednou tak někde vzali bez všech prekurzorů. Já nevím, když se sršeně naštve, a tak to jako poznáme už všichni, že teda je to emoce a je to emoce jako vošklivá, než nás píchne. Poznat třeba sršeně zamilovaného je těžší, ale s jistou praxí se vám to také může podařit. No jo, a teď teda jako odsrčně jedeme dolů a bylo by teda strašně zvláštní, kdyby toto na těch elementárních úrovních nebylo. Ale přiznám se, že tohle jaksi není moje métier. Dobrý den, pane profesore. Já už jsem se trochu lekl, že mi pan kolega sebral otázku. Zmínil jste vaší diskuzi o velkém třesku z fyziky. Podělal byste se s námi o nějaké postřehy? Je to věc, která jako jako každýho musí zaujmout, ba poděsit, ale bylo by asi lepší pozvat nějakého fyzika z profese. Ono tak, jak se to běžně prezentuje, já si to přesně samozřejmě nepamatuju, ale takový moment je, že já nevím, v šesté biliontině vteřiny po velkém třesku vznikly protony. Ono to strašně jako připomíná nějaký ty teogonie heziodovského typu. Údajně to vychází z matematických evidencí. A jako člověk, který není svou povahou matematiky, jistě. Matematika byla chápána ve středověku jako mystika Ducha Svatého. Tak mu připadá spíš divný, že tedy něco ve světě matematice odpovídá. Ona v dnešní vědě je samozřejmě její pozice neobyčejně dobrá. Většina evolučních fenoménů byla vždycky modelována jenom matematicky, což se vidí
ku podivu jako suficientní důkaz, nikoli v to, že by to nějak jako fungovalo v praxi. Totéž ono je třeba v ekonomii. Mnoho ekonomů zvučných jmen je schopno popsat tabuli rostodivnými rovnicemi, ale dojde-li v příštím roce v Albánii k hospodářskému propadu, nebo ne, v podstatě do dneška lepší uhadují praktikové. Takže tohleto... já se nedomnívám, jsem si o tom sice s velkým zájmem poslouchal, ale nerad bych tady nabité informace o velkém třesku dával dál, už proto, že se věc natáčí. Já bych se chtěl zeptat, co soudíte o projektech, na kterých třeba Google spolu s NASA a dalšími světovými proslulými institucemi spolupracují na vývoji té umělé inteligence s tím, že se to jmenuje souhrně Singularity University a někdy kolem roku 2045 má nastat právě ten zlomový okamžik, kdy opravdu ta umělá inteligence projde všemi možnými Turingovými testy, že nebudeme schopni odlišit, že to už není člověk, s kterým komunikujeme. No, takhle. Jednak se domnívám, že to rozhodně stojí za to. Ono prakticky nikdy se, mnohokrát se soudilo, že za některý práh poznání se nemá chodit. Téměř vždycky se našel někdo, kdo to nějakým způsobem obešel. Jsem velice zvědavý na výsledky tohoto konání. Už dneska ty poměrně velice nedokonalé věci, jako vtípek jsem tuhle dostal program, který je schopen generovat postmoderní filozofické texty. Každou vteřinu vám vygeneruje jeden, docela se to dá číst, je to v angličtině, v nějakém sborníku by vás to ani neupoutalo, že to nedělal myslitel zvučného jména, ale počítač. Takže je jako zajímavé, co se počítačově napodobuje dobře, řekněme, dovednosti matematické, trochu hůře jazykové, ještě hůře sociální, jako staříka brzkých budoucích dnů mě mnohem víc poděsil nedávno prezentovaný holandský projekt, že starci budou mít za společníky takové figurky ovládané počítačem, které se s nimi budou bavit, budou je rozmanitým způsobem chlácholit, budou jim dělat společnost. Popravdě řečeno, doufám, že budu na svatém poli předtím, než mi toto příslušný úřad přidělí. Možná je to přílišné staromilství, ale stejně bych rád toho pejska. Samozřejmě úplně optimální jsou lidi, ale to už nějak zvolna vychází z módy. Čili na umělou inteligenci jsem zvědav. V roce 82 jsem v Českých Budějovicích viděl dávno, dávno zaprášený a zapomenutý počítač firmy Hewlett Packard, který takovou nožičkou kreslil na milimetrový papír grafy.
Vím, že jsme se na to koukali jako na zjevení. To byla doba, kdy nebylo možno vidět ani automatickou pračku. Čili ono je mnoho co očekávat. Vlastně Teilhardova myšlenka noosféry se tím internetem a také pomocí Google strašlivě přiblížila. Doufám, že Pierre Teilhard se kouká někde z nebeských sfér a postupně se pochychtává, jak brzy na jeho slova došlo. Možná si to představoval jinak, ale to si vždycky jako představujeme jinak, když něco plánujeme. Dobrý večer. Mě by Stando zajímalo, jak jako biologa nebo jak jako biolog by si zapojil ty své úvahy, respektive epigenetiku do těch svých úvah. Jakou roli myslíš, že je to z druhé strany než z té technologické? Co se děje s mozkem a jaký vliv to má na vývoj člověka? Ona je samozřejmě otázka, budou-li v budoucnu lidé nějakým způsobem geneticky vylepšováni. Vždycky, v Evropě je proti tomuhle poměrně silný protiproud. V Číně už menší. My samozřejmě ty procesy v mozku můžeme nějakým způsobem mapovat, ale to, že bychom měli jako jeden každý neuron se všemi jeho konexemi zmáknutý a mohli také aktivně ovlivňovat to, jak během nejen embryogeneze, ale že ten mozek se vyvíjí ještě poměrně dlouho potom. Tohleto ovlivňovat, to je ještě dost hudba budoucnosti. Obávám se, že podstatně dřív bude třeba v Číně odbyt na, abych tak řekl, geneticky vylepšená mimína, už tam mapují, které geny souvisejí s vysokým IQ, a to by byla vynikající obor podnikání, protože každý trochu mohovitější Číňan velmi rád sáhne do peněženky, aby byl otcem či majitelem děťátka, které jednou udělá všechny ty zkoušky na výbornou. V Evropě vzhledem ke křesťanskému dědictví se toto jeví jako forma rouhání. Ku podivu i lidem, kteří, já nevím, němečtí zelení jsou okázale nekřesťanští či protikřesťanští, ale aby se geneticky manipulovalo, byť i s kukuřicí, tak nechtějí. Dávno už o žádným stvořitelovi není řeč. Řekněme, u lidí by mohlo být tak jako i něco, co sám rád nemáš, nečiní jiným, ale u té kukuřice v zásadě je zajímavé si takhle mapovat naše dědictví minulosti ve vztahu řekněme ke každodenním otázkám zacházení s živým, když to řeknu, ve velmi širokých mantinelech.
Dobrý večer. Já bych se vrátila k tomu zacházení s živým, protože já se zabývám jednak psychoterapií a jednak ochranou zvířat. A vlastně musím říct, že čím víc do těch oborů pronikám, tak v psychoterapii mám pocit, že člověk je jako v principu dobrý a v té ochraně zvířat mám jako neodvratný pocit, že člověk je v principu bestie. Nějak hledám hrozně soulad mezi těmahle dvěma skutečnostma, tak mě zajímá, jak se na to díváte. No, tak, že člověk je v principu ambivalentní, že jo, nakloněn k dobrému i zlému, taky jak kdo, jak k čemu. Ona i představa, že ta zvířata jsou nějak obzvlášť dobrá, není úplně, když tak jako vidíte, jak se hraje kočka s myší nebo liška s kořistí, nebo pak zase, což to oni jako nedělají nějak vědomě, ale když tak vidíte nějaký ty děsivý parazity typu, já nevím, mouchy rodu bufolucilia, co tak jako vyžírá ropuchám zaživa oči a mozek. To, když to vidí pak člověk tyhle ty jako parazitace, to by skoro na toho Bazileida a Valentína dal místy. Ale lidé jistě, já si jako věřím taky tomu, že lidi jsou z převážné části dobří, ale pak jako vždycky tak něco trochu někde vyšplouchne a ta ochrana zvířat, to je věc, zase lidi, kteří se tomu věnují, tak potom u toho často strašlivě tlačejí na pilu nebo se věnují věcem okrajovým. Teď jsem zažil mnoho pokusů zaplést mě do kampaně o zakázání cirkusových drezur, to je úplně okrajový problém. Úplně klíčový jsou třeba, já nevím, chovy krav na produkci mléka, na to bychom si měli vzpomenout každý den, když jíme ten jogurt. Jestli tamhle tygr proskakuje zapálenou obručí, no jistě to schutí nedělá, neodpovídá to jeho přirozenosti, ale ptám se, nejsme my lidi na tom podobně, když vyplňujeme ty excelové tabulky každý den. Odpovídá to naší přirozenosti? Takže taky jako, aby jsme dostali trochu žrádla, tak jako skáčeme všelijak. A když přijdete na Madagaskar, těm lemurům se taky nežije dobře. Oni jsou sice v rezervaci, tak tam jako sedějí na tom stromě a teď dole se rotí ty turisti a ty průvodci volají voilà monsieur, un lemur. A oni se tam tak jako už sotva tam sedějí, ale taky jako chtějí přežít, tak musí vzít lecos do úvahy. Takže kdysi jsem na toto téma napsal knížku jménem Ochlupení blížní, podtitul Zvířata v kulturních kontextech. Teď je to vyprodan, ale snad bude zase jednoho krásného dne dotisk. Takže konec konců, psychoterapie je péče o lidskou přirozenost. Ono jako nejen, že příroda je dosti poškozená, ona lidská přirozenost je taky dosti poškozená, nebo člověk teda vydrží lecos. Já vždycky říkám, že děti v historii vydržely takový výchovné metody, do toho zahrnuju prosím i přítomnou dobu, že tohle by jako malý šimpanz nikdy nevydržel. Ale přesto teda je naše přirozenost dost jako napjata na maximum a řekněme, že jinak, než byla koncem 19. století, možná bych s trochou básnické licence řekl, že zatímco za Freudových časů většina trablů pocházela ze zanedbaného sexu,
dnes většina travlu pochází ze zanedbaný religiozity, která k lidem taky jako nějak patří. Ale to by bylo zase jako na jinou přednášku nebo na jiný pohovor. Tak vypadá to, že asi dotazy jsou vyčerpány. Já vám, pane profesore, moc děkuju, že jste nás přizval do vašeho přemýšlení a filozofování dnes a že jsme možná se nedozvěděli tu odpověď anebo ty odpovědi, ale bylo to inspirativní a zajímavé, tak vám za to moc děkuju. Thank you.